Teprve před pár dny jsem vydal informační video ohledně záhadného dabování, z nichž 3 zahraniční dabéři začali dabovat. No dneska to bude o něco málo stejné, jelikož Ezra nám sdílel další dabéry, které dabují, včetně dabéra pro Gabriela, ale to není všechno. K Zack a celkové produkci 6. série tak nám bylo odhaleno, že Dwarf Animation se připojilo k výrobě na 6. sérii a také Thomas sdílel nový storyboard pro 5. epizodu 6. série Job, takže jo, v tomto videu to pořádně rozeberu, nejen ohledně dabování, ale i o tom, že Dwarf Animation sdílel něco, co by všechny teorie mohly vyvrátit. V prvé řadě to vypustím novinkou, že Thomas Astruc sdílel nový storyboard, sice jen obrázek z něj, ale i to nám stačí, jelikož pochází z 5. epizody 6. série, což je vlastně na tomto zajímavé, že už se začíná dělat na tomto storyboardu k této epizodě. Co Thomas uvádí je to, že takhle pozdě večer začíná dělat na tomto storyboardu a zda uhádneme, kdo s ním pracuje, což ovšem to asi ne, ale kdybychom si to shrnuli, tak předchozí epizody už tedy jsou ve vývoji animace, když už teď tedy začíná s další epizodou, takže uvidíme, jak to tedy bude. A další informací to vypustím ohledně možného dabování, buď z čisté řady, nebo ze speciálu The End of Ladybug. Ve velké pravděpodobnosti to je určitě tento speciál. Ale k dabování se přidala i dabérka Bark, což je Casey Glow, jim bych asi neřekl žádné teorie, což se nedá říct o tom, že Kate Silverstein taky dabuje. Důležité je zmínit, že tento dabér dabuje nebo daboval do námi zesnulého Gabriela Agresta, nebo Monarchu, Stínového Lišaje a Lišaje, Job Plumen a jedno znamení. Pokud je tedy dubbing pro speciál, mohli bychom se třeba dozvědět, zda se tedy Gabriel vrátí, anebo ne. Ať už formou vzpomínkové epizody, nebo třeba opravdovému návratu, no necháme se překvapit. Další, kdo dabuje, je Temela Lee, dabérka Tiki a spolu s ní je Selah Victor, dabérka pro Chloe, takže ano, něco se nám tady rýsuje, ale stejnak moment, kdy dabuje a říká toto, je prostě topovka, takže jo, ohledně dabování je jisté, že se něco děje, ale uvidíme časem, co se nám tady vlastně valí. A je tu důležitá část videa. Nové animační studio Dwarf Animation se tedy spojilo se Zagem a produkčními týmy a začalo pracovat na 6. sérii. Z mého zkoumání, tak tohle studio také pomáhalo při výrobě filmu, takže se určitě jedná o skvělé studio. Vy mají na kontě třeba Netflix Seroš, My Dad the Bounty Hunter, překladu Můj táta je lovec mimozemšťanů, nebo seriál Monster and Dwarf, v hrozném překladu Příšerky v rachotě, jo. Seriál, který se streamuje na Disney+, a dalších více seriálů je spíše zaměření na dětské publikum. Ovšem na kontě mají více seriálů, ale zpět k tématu. Z prvního pohledu, co nám sdílelo studio, si můžeme povšimnout jednoho obrázku, když si ho ale přiblížíme. A sice je to rozmazaný, ale jde vypozorovat, že by to mohla být Emily. Já vím, že jsou tu i lidi, kteří tu teorii už, že žije, mají už zatracenou. Ale jak jsem říkal tehdy z předchozích materiálů, tak to měla být Emily. Tak pokud si teda dáme věci dohromady, tak ano, mohla by to být ona. Vedle ní je další osoba, jenže těžko říct, zda je to Natalie nebo ne. Ve větším obrázku má sice blond vlasy, ale v tom horním malinko načervenané. Takže jo, je to těžké rozeznat. A co si o tom myslíte vy o těchto novinkách? Určitě mi napište do komentářů, zda je to pro vás Emily, anebo Amelie, anebo další jiný typ postavy. A to je z týdenního recapu v podání videa asi všechno. No a pokud mě nesledujete na mém Instagramu, tak určitě doporučuji. Vydávám tam jak produkci nových videí, tak i novinek z nadcházejících speciálů či série. A pokud nejste na našem Discord serveru, tak bych byl rád, abyste se připojili, kde pokecáme a mnoho dalšího. A pokud vás ale baví moje tvorba, ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného, což je členství. No jo, ale vlastně co to je vlastně členství? No jedná se o to mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což by úrovní získat dané výhody. Avšak to je na vás, zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou už vnímám v podobě lajku či vašich komentářů, nehledě na vaše názory. Hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohle roku. Protože 30% nebo 40% mě odebírá a těch 60 až 70 asi ne. Takže to určitě napravte. A ještě než ukončím toto video, tak bych neskutečně moc chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství 3. úrovní mistra Mirákul. A snad se ti členství bude líbit i v následujících měsících. No a my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.